Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa. A dneska tu bude takový trochu jinačí video. Nebudeme vařit, ale budeme ochutnávat. A budeme ochutnávat pivo. Budeme ochutnávat pivo od Crazy Clown Kulhu. Tady ho máme. Něco vám o tomhle pivo řeknu. Tohleto pivo by mělo mít v sobě sépiový ingoust. Jak to tady mají třeba napsaný, sépiový ingoust byla vždy surovina, kterou jsme chtěli do piva použít. A jak jinak pojmenovat pivo s ingoustem? Za hlavonožce nebo po nejslavnějším hlavonožci všech dob Kulhu. Očekávejte pořádně hořké pivo s výrazným chmelovým aroma, kombinované s vůní moře a lehkou slaností. No, já vám to pivo ukážu, ta plechovka je naprosto boží a naprosto krásná. Když se na ní podíváme a fakt takhle přejeme prsty, tak je to krásně všechno vystouplý, úplně ten obrázek a i ten název. Úplně fakt super plechovka, nádherná, fakt si ho musím pak někde schovat. Jinak těch piv, který mám už naplánovaný a co bych chtěl ochutnávat, mám dohromady 6. Každý pivo se jmenuje jinak a myslím jedno z těch piv, co tam je, už se v životě vařit nebude, takže je to fakt taková raritka a jsou na to fakt opravdu zvědavý. A kdyby se vám tady ty videa ochutnávky líbily, tak samozřejmě budu točit dál, zatím mám nachystaných 6. Jinak tohle pivo je očividně 15 a je to 6% obsah alkoholu. No, já vám ukážu ještě tu. Ještě dostal jsem k tomu samozřejmě ještě tady krýl a tričko. Tričko vám teda teďka se mě pere a krýl mám teda tady. Já vám to trošičku přiblížím, ukážu vám, jak to vypadá. Takže tady mám tady krásný krýl. Je naprosto fakt taky superovej. Moc se mi líbí a tady je ta vlastně plechovka. Jak si můžete všimnout, Crazy Clown, Kulhu. Tady má ještě další Crazy Clown. Je to pivo nepasterizovaný, měl by se udržovat vlastně od 2 až do 5 Celsia. Nevydrží moc dlouho, takže se musí fakt vypít co nejdřív. Jinak bych vám chtěl říct, že to není žádná placená propagace, nic takového, prostě jenom klasická ochutnávka piva. Mrkneme se teda na to, jak to pivo bude krásně vypadat a jakou bude mít barvu. Jdeme na to, jsou na to zvědavý. Krásně to voní. Tak, tady máme to pivečko. Pěnu to má naprosto krásnou. Když můžete posoudit. Krásně to voní. Voní to spíš jak takovej, jako přehodil bych to. Voní hodně k černému pivu. Cítím tam něco takového, jako citron, nebo co to asi tam nebude. Ale docela to tam cítím, takový příjemný aroma. Já to ochutnám, jsou to fakt zvědavý. Je to hořký, tak jak to tady je napsaný. Je to opravdu zvoní muře, fakt to tam jde cítit. A opravdu je tam i ta slanost, tak to tady je všechno napsaný. Cítím to tam, je to takový opravdu zvláštní. Uvidíme. Ještě si dám potom jeden okaneček. Zajímavá chuť. Opravdu jako na ochutnání je to, si myslím, že určitě vyzkoušet. Ale vypít jich tam je 10, tak to 100% ne, protože to už myslím, že po druhém, po třetím už by vám to asi ani moc nelezlo. Musím říct, že ta pěna teda drží úplně ukrutně dlouho tam. On je to asi hutný to pivo. Že u černého piva taky to drží dlouho. Ale to, ta vůně je opravdu fakt dobře superová. Fakt to krásně voní. Tak zkusíme to teda. U začátku hořkost. A jak potom to v puse rozválíte, tak fakt cítíte slanost a fakt takový nádech moře úplně. Úplně takový jak mořský plody, bych to
připomíná mi to fakt mořské plody. Když třeba jste někde v Chorvatsku, nebo někde procházíte se po té pláži, nebo něco cítíte, takový to moře a takový to, tak to mi úplně z toho piva na konci úplně jde. Fakt je to dobrý, není to špatný, jak říkám, nejde toho vypít moc, ale já myslím, že taky ochutnání je to úplně super. Takže to jsme měli k Hulhu, vypadalo to moc hezky, moc vypadá, fakt ta plechovka je úplně bombastický, to si musím na 100% schovat. Nechám pak ochutnat ženě, protože si myslím, že Akira to bude zvědavá. A pro tohle video to je asi úplně všecko. Já jsem vám tady představil pivo, příště si ukážeme pivo, teďka nevím, jaký tam je, ale uvidíme v příštím díle. Já se s vámi budu loučit, lidi. Budu rád za každý like, budu rád určitě za každý odběr a jestli budete chtít, tak tady klikněte na zvoneček a tím si zajistíte, že vám neunikne další video a nebude další recept. Tak já se na vás budu těšit, lidi, a mějte se krásně. Čau!